Ahoj, já jsem Vašek a tohle je Krabi v Thajsku. Tohle je jedna z našich nejdelších dovolených, na kterých jsme byli. Jsme tady víc než 2 týdny a cíl této dovolené byl nezůstat na jednom místě a nezažít každý den stejný. Nechtěli jsme trávit čas u hotelového bazénu a chtěli jsme prozkoumat to nejlepší, co tohle oblast nabízí. Protože jsme ty informace nikdy nenašli na jednom místě, jak jsme se rozhodli, že to s váma budeme sdílet v tomhle videu. Užijte si ho. Když už je řeč o prozkoumávání, tak my jsme se na výlety vydávali buď lodí, nebo autem s řidičem. Můžete si samozřejmě půjčit auto nebo skuter sami, ale na to jsme neměli dost odvahy, protože způsob dopravy je v Thajsku na jiné úrovni, než na co jsme zvyklí z Evropy. S lodí je to jednoduché, ale s řidičem vždycky. A funguje to tak, že na pláži vyhledáte stánek jako je tento a vyberete si z nabídky destinací. Na pár míst se dostanete s náhodnou skupinou, na některé plavby si musíte lež pronajmout soukromně. Takové plavby jsou o něco dražší, ale doporučuji se kouknout do nějaké facebookové skupiny, kde spousta cestujících hledá parťáky, se kterými by si loď pronajali společně a podělili se tak o náklady. A teď už můžeme vyrazit. U každého stříhání videa vždycky přemýšlím, jak ty místa seřadit. Tentokrát to bude podle vzdálenosti od hotelu. Protože se náš hotel nachází v Aonangu, tak prvním místem bude místní Monkey Trail. Je to stezka džunglí, která vede po dřevěných schodech a můstcích a zpravidla na ní potkáte nějaké opice. Pokud tuto stezku absolvujete celou, dojdete až na Phaiblong Beach, což je relativně klidná pláž, obklopená džunglí a palmami z pevniny a zátokou. Na pláži je pár hotelů, a protože se na ní nedá dojet autem, najdete tady i molo pro kotvení lodí. Díky přítomnosti hotelů nabízí pláž omezené množství občerstvení a taky se zde dají půjčit kajaky. Na náš druhý výlet už vyrážíme lodí. Na pláži vyhledáme stánek, koupíme si lístek a počkáme, až se naplní kapacita lodi. To netrvá moc dlouho, obvykle do 10 minut. Místní dřevěné lodi jsou označovány jako long tail boat a nejezdí podle žádného jízdního řádu. Naším cílem je Rainy Beach, která je od Aonangu vzdálená 3,5 km a jízda lodí nezabere víc než 15 minut. Cena lodního lístku je 100 bátů na osobu na jeden směr, a jinak než lodí se sem nedostanete. Rainy Beach je považována za jednu z nejhezčích pláží v Thajsku a já myslím, že zaslouženě. Vypadá to tady skutečně jako na letáku z testovky. Je to dlouhá písečná pláž, vstup do moře je pozvolný a voda je průzračně čistá. Pláž je obklopená skálami a je hojně vyhledávaná horolezci. A teď přichází malé tajemství u Rainy Beach. Ve skutečnosti to není jen jedna pláž, je to takový malý poloostrov. Najdete zde pár hotelů, spoustu restaurací, kaváren a stánků. Ale taky třeba jeskyni, horolezeckou stěnu, lagunu nebo ostrůvek, který je přístupný pouze během odlivu. Nesmíte minout především Pranang Beach a Diamond Cave. Pranang Beach je od Rainy vzdálená asi 15 minut pěšky a pro nás to byla asi nejoblíbenější pláž, protože obří skalní stěna poskytuje stín, který je v Thajsku vzácný. Na pláži samotné, anebo cestou na ní, se nám podařilo vidět opice, varany, medúzy a zajímavého ptáka, který v zátoce lovil ryby. Je to sice krásná pláž, ale bohužel s minimálním zázemím, s čímž musíte počítat. Druhým zajímavým místem je Diamond Cave. Cesta k jeskyni vám z hlavní pláže zabere asi 10 minut. Vstup do jeskyně je placený, lístek stojí 200 bátů na osobu, ale jsou to velmi dobře utracené peníze. Nabízí totiž bohatou krápníkovou výzdobu, cesta je zábavná, protože chodíte po vratkých dřevěných chodnicích a o zvukovou kulisu se postarají netopíři, kteří hnízdí u stropu. Nemusíte se však ničeho bát,
návštěvníků si nijak nevšímají. U lodních výletů ještě zůstaneme. Vydáváme se totiž na ostrov s názvem Poda. A stejně jako v předchozím případu využijeme longtail boat. Cesta trvá cca 20 minut. Tentokrát nás obousměrný lodní lístek vychází na 300 bátů na osobu, ale jelikož je ostrov součástí přírodního parku, musíme si připočíst ještě 200 bátů na osobu za vstup. Dominantou ostrova je obří skála, která u pobřeží trčí z moře a trochu nám tím kazí výhled, co myslíte? Ostrov nabízí dostatek prostoru, můžete si vybrat místo k ležení na slunci nebo ve stínu pod stromy. Na ostrově jsou k dispozici toalety a najdete zde i stánek s občerstvením, který je ale trvale obsazený turisty. Jiné využití na ostrově nenajdete, musí vám stačit obdivování místní přírody. My jsme měli štěstí na barevné zoborožce, kteří se na chvíli uhnízdili přímo na stromě nad náma. A pokud jste příznivci šnorchlování, určitě si přijdete na své. Zpátky na pevninu se dostanete stejnou lodí, která vás na ostrov přivezla, takže nezapomeňte její označení a číslo. Teď si dáme od koupání a lodí trochu pauzu. V hotelu nás totiž vyzvedne pan Bank, který nás vezme na svůj obří pozemek v džungli, kde provozuje záchrannou stanici pro zvířata. A těmi nejsou tyhle slepice. Pan Bank je totiž ten chlápek v růžovém triku a vlastní dvě nádherné slonice. Bubu a Kun Kun. A my máme to štěstí, že s nimi strávíme celé odpoledne, kdy se toho o nich spoustu dozvíme. Vydáme se s nimi na procházku, dopřejeme jim sprchu a koupání, a budeme pro ně připravovat jídlo, protože sloni toho docela dost sní. Do komentářů si můžete klidně tipnout, kolik toho slon sní denně. Farma pana Benga je od našeho hotelu vzdálená asi 15 minut, vyzvedl nás svým autem a celé nás to stálo 5800 bátů. Je to dost peněz, ale přispíváte tím na dobrou věc, protože pan Beng se k slonům chová hezky, na rozdíl od jeho konkurence. Protiklad jsme bohužel měli možnost vidět, proto nás vyšší cena za opravdu dobrou péči nemrzí. Do popisku videa vám přidám odkaz, protože návštěvu si musíte rezervovat dopředu. Je to naprosto unikátní zážitek, který určitě nechcete promarnit koukáním do mobilu, takže z tohoto výletu nemám ani moc fotek a videí. Ještě štěstí, že nás během celé návštěvy fotil někdo z pracovníků farmy a fotky z celého odpoledne nám poslali na e-mail. Pojďme se vrátit zase zpátky na moře. Další lodní výlet nás zaveze na ostrovy Tub Island a Chicken Island. Jsou vzdálené asi 20 minut od pevniny v Aonangu. Při vstupu na ostrov je nutné zaplatit poplatek za návštěvu přírodní rezervace ve výši 200 bátů. My jsme měli štěstí, že jsme návštěvu obou ostrovů spojili do jediné plavby v ceně 300 bátů. Štěstí spočívalo v tom, že byl velký odliv a z jednoho ostrova bylo možné přebrodit se na druhý. Tub Island je malinkatý ostrůvek s jediným stánkem s občerstvením. Jak můžete vidět na videu, jediné stinné místo tohoto ostrova vytváří těch pár stromů nad prodejním stánkem. Na tento fakt jsme nebyli připraveni a rozhodnutí navštívit ostrov jsme litovali, protože slunce nás peklo jako maso na grilu. Naštěstí se dostavil odliv a mohli jsme přejít na Chicken Island. Zde už bylo stínu víc, ale vzhledem k odlivu jsme si neměli kde zaplavat, voda jednoduše zmizela. Moře u obou ostrovů je velmi čisté, je zde množství barevných ryb, korálů a v moři jsme našli dokonce i mořskou hvězdici.
Zpátky na pevninu vás odveze stejná loď s řidičem, která vás na ostrov přivezla, takže si pamatujte dohodnutý čas odjezdu a číselné označení lodi. Další výlet bude vyžadovat určitou dávku fyzické kondice, protože nás čeká výstup do chrámu s názvem Tiger Cave Temple, který se týčí nahoře nad útesem a vede k němu 1260 schodů. Cestu od hotelu jsme absolvovali tuk-tukem a při smlouvání jsme nebyli moc úspěšní. Každopádně jsme se dohodli pouze na jednosměrnou cestu, která nám trvala cca 30 minut. Strastiplnou cestu po schodech natočenou nemáme, ale doporučujeme vám vzít si dostatek vody a sportovní boty. Spousta recenzí uvádí, že je místo obklopeno agresivními opicemi, ale my jsme nepotkali žádnou. Vystoupat nahoru nám trvalo zhruba 40 minut, dolů byla cesta o něco rychlejší. Ze samotného vrcholu je nádherný výhled a na špici sedí obří zlatý Buddha. Fotku si můžete udělat i s krásnými okolními skálami nebo věžičkami, které zdobí celé návrší. Dole pod skalou doporučujeme navštívit i jeskyni, která je pojmenována podle tygřích otisků tlap, které v ní byly nalezeny. Jmenuje se Tiger Cave. Pamatujete, jak jsem na začátku hovořil o tom, že je možné si pronajmout loď soukromně pouze s řidičem? Tak i to jsme zkusili. A navštívili jsme ostrovy Laolading, Pakbia a Hong. Nacházejí se cca 40 až 50 minut od Aonangu a cesta lodí na ostrovy nás stála 3000 bátů. Tato cena však nezahrnuje poplatek za vstup do národního parku ve výši 300 bátů. Rozhodně nejzajímavější z této trojice je Hong Island, který je velký a je možné ho pořádně prozkoumat. Projít se můžete po ostrovním trailu, kde při troše štěstí potkáte varana, ale taky se můžete vydat na výstup na vyhlídku, která se nachází na špici jedné ze skal. Ano, přímo tady. Nabízí dechberoucí výhledy na okolní ostrovy z plošiny vysoko nad mořem, a to do všech směrů. Výstup na plošinu je sice fyzicky náročný, a pokud si stejně jako já namažete čelo opalovacím krémem, tak se dostaví i slzy, ale rozhodně ten výhled stojí za to, nemyslíte? Ostrov nabízí dostatek stínu a najdete zde také stánky s občerstvením. Zbylé dva ostrovy takové možnosti nenabízí, ale i tak jsou krásné a stojí za to je navštívit. Zajímavý bonus na trase je zátoka Hong Lagoon, kterou váš řidič loďky určitě nevynechá. Připravte si foťáky, takovou krásu jinde neuvidíte. Pro nás se výlet na Hong Island stal nezapomenutelný hned ze dvou dalších důvodů. Povedlo se mi přetrhnout drát u ovladače dronu a na zpáteční cestě nás chytla pořádná bouřka. A jak se říká, to nejlepší nakonec. Ve facebookové skupině jsme našli odvoz a míříme do dvou koupacích areálů vzdálených cca hodinu od Aonangu. Prvním areálem je Hot Stream Waterfall. Jde o místo, kde se můžete vykoupat v bazénech s horkou vodou, ale také přímo v prameni, který má teplotu zhruba 40 stupňů. Vstup do areálu stojí 200 bátů na osobu a doporučujeme areál navštívit co nejdříve, a to ze dvou důvodů. Jednak není časně ráno tak horko a za druhé proto, že pramen není obklopen tolika lidmi. Na návštěvu vám bude stačit hodina, protože kombinace horké vody a tropických teplot déle nezvládnete. Druhý areál se nachází jen kousek odtud a jmenuje se Emerald Pool. Jedná se o tropický přírodní park se spoustou lagun. Parkem můžete procházet po běžných cestách, ale také po zábavných dřevěných chodničcích, po kterých dojdete až k modré laguně. V té se sice nedá koupat,
ale pohled na ní je naprosto kouzelný a rozhodně by proto měla být ve vašem bucket listu. Ke koupání je určena nedaleká laguna s názvem Emerald Pool, ve které je krásně čistá voda a občas i nějaká ta ryba. Voda přitéká do laguny z mírného svahu a odtéká potučkem zase dál. Teplota vody je osvěžující a v tropické oblasti naprosto vyhovující. Vstup do areálu je opět 200 bátů na osobu a uvnitř nenajdete občerstvení, proto doporučujeme s sebou vzít dostatek vody. Koupit ji můžete ještě před vstupní branou. Já vím, na začátku jsem říkal, že nebudeme trávit čas u bazénu, ale hádku. Ale tohle je náš poslední den a my jsme si to užili na maximum. Doufám, že jste si užili tohle video. Budu rád, když dáte like a odběr na tlačítka pod videem. A vidíme se příště, zase u dalšího videa. Ahoj, já jdu do vody.